Než začneme cvičit, musíme se postavit do přirozeného postoje. Chodidla postavíme rovnoběžně vedle sebe, vzdálená od sebe asi na délku naší stopy. Kolena lehce ohneme a dbáme na to, aby se nacházela nad chodidly. Narovnáme záda a povolíme bedra, jako bychom usedali na pomyslnou stoličku. Hlavu držíme rovně, prsa nevypínáme a ruce necháme volně spuštěny podél těla. Uvolníme břišní svaly. Dalším postojem je takzvaná pozice jezdce. Rozkročíme se o něco více než v přirozeném postoji. Dbáme na to, aby chodidla byla rovnoběžně a kolena nebyla napnutá. Posledním postojem, v kterém cvičíme cvik číslo 8, je stoj s nohama u sebe.